A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Michal Brozman. Michal Brozman, kdysi fotbalista, není to tak dlouho, že jo? Jste hráli první ligu, ne, dlouho, ale hrál. Já vám předám, jsem si dovolil. No ale tak jenom přinést. Odpovězte, že to tak bylo, že? Ano. No a teď jste vydal knížku, jak se zbavit svého ega. Ano, ale to není knížka jako literatura, to je taková vaše, popis vaší metodiky. Je tam, upřímně, je tam jistým způsobem i zpověď mého života, jak jsem ho žil. Promiňte, co jste říkal o té mojí léčbě tady teďko? Já tady léčím Katarínu Knechtovou dlouhodobě. To jsem nějak neregistroval, ne, ale... Vy jste se už soustředil na sebe? To jsem se soustředil na sebe. No a tady máme. No a to je právě ten problém. To je právě ten problém. Nekřičte na mě, Kataríno. Mě na vás, jak... Brozman není typ pro vás, to vám pak vysvětlím. Já vám to pak vysvětlím. Jako těch kvalitních chlapů, co jsou pro vás, těch je pár. Jak se zbavit svého ega? Ano. A pak je tady druhý, to bude zajímat jak Katarínu, tak Igora. 50 vzkazů ženám. Ano. Michale, a to jste vy sám sepsal, jak si v rámci svý představit, co je třeba ženám sdělit, anebo? Hlavní idea knížky je hodně žen díky profesi, který se věnuju, se setkám s ženama, které jsou psychicky nebo fyzicky zadupaný. No, teď jsme to tu měli. A... Já jisto tahám, hele. Pak se vždycky vyjde, jsem vyhořelej z toho sám. Tak jste si mohl šetřit práci. Ne, to ne. No, tak kdybych neuspěl, tak ji pošlu k vám. Ale že jsou zadupaný, říkáte, jo? Cítí se jednak sami o sobě neohodnoceny a potom v očích například toho partnera, kterému se to povede. A jak vy se setkáváte s těma nezadupanýma, psychicky poničenýma? Například na přednáškách nebo při osobních konzultacích. A k vám chodí zadupaný rády? Rády asi ne, ale cítí. Ale jako když hledají oporu? Cítí potřebu. A vy na to máte vlastně, nebo to je vaše profese, že děláte takový ano. Coaching, nebo jak se tomu dneska říká? Dá se tomu dneska říkat, se všemu vlastně říká coaching. Dá se tomu říkat i coaching. No, já koučuju děti. A čili vy vlastně, když oni k vám přijdou, tak vám přijdou takový pohovor, kde vy s nima proberete ty jejich problémy. No vlastně v kostce, co já dělal tady s Katarínou. Přesně, to, co jsi dělal vy, tak vlastně dělám to samé. No taky víš, že jste to šmíroval, přece jenom trošku. No. A na základě těch zkušeností a poznatků jste sepsal tuhle tu knížku. No a jak se zbavit svého ega, prosím vás, tam nerozumím už tomu titulku. Ten titulek je schválně takový trošku kontroverzní. No. Protože většina lidí, o kterých by se dalo tvrdit, že to ego mají velký, tak na to reagují způsobem, a přece já ne, jakoby vůbec tohle to se mě jakoby netýká. No já nevím, proč bych se měl zbavovat ega. Moje myšlenka je, když se mě na to někdo zeptá, moje odpověď je, jak se cítíte vy, co váš zdravotní stav, co vaše... Jako to se ptáte toho, kdo má to ego? Kdo má tu potřebu s tím pracovat? Ne, ale když já bych vám přišel, já bych řekl, no hlavně mě, Michale, nezbavujte ega. Tak to je taky v pořádku. To je jediný, co mám. Každý si žije... A nemít ego, tak nevím, ale díky egu se cítím výborně a mám dobrý zdravotní stav. Takže samozřejmě... Promiňte, když vám chodí dámy, ano. Co tak často je činí neklidnými? Například, že partner neposlouchá. Že je nevnímá. Že nevnímá. Můžou spolu komunikovat, ale ten partner... Mlčí a nebo má ovladač o televize a přepíná v sportovní kanály. A žena v ten moment samozřejmě... To je zvěrstvo teda, opravdu. Má potřebu s ním řešit, zrovna v tento okamžik. Ale ono je to i na druhou stranu, protože ženy mají oblíbené seriály, můžeme jmenovat různé, a taky se stávají součástí toho děje, nebo romantické filmy.
A partner, který přijde, tak je třeba v nějakém afektu a má také potřebu třeba například řešit v tu danou chvíli, samozřejmě nejméně vnou. Co třeba ten partner v rámci vašich zkušeností třeba chtěl řešit a žena zrovna koukala na seriál? Tak, takhle jsem to tam úplně přesně neměl, ale spíš je to o tom naslouchání. Já vím, ale zase, víte, to se často říká a ty dvojice pak by končily, že by furt si naslouchali. Co si říkal, já nic, ale mluv, drahoušku a... No to taky, jako člověk musí tak nějak žít normálně, že jo? No ale tady z těch 50 vzkazů, že nám to vychází z vaší zkušenosti. A co jsou takový jako ústřední? Víte, že tady máme ten těžký případ Kataríny například, ale... Co považujete za takový klíčový rady? Klíčový? Pro ženy. Jako pro... obecný, který platí pro velkou část žen. Aby... Že laskavost neznamená dovolit druhému všechno? Že laskavost neznamená dovolit druhému všechno? Mm-hmm. Některé ženy... Jako je třeba tohle, že nám připomíná? Ano, protože některé ženy to mají nastavené tak, že pro partnera by udělali všechno. Prosím vás, a kolik jich u vás takových bylo? Hodně. Hodně? Mm. Prosím vás. Takže tohle se vám dobře, další? Další, aby dokázali vytýčit své hranice, říct ne. Já to přirovnávám. Vy navádíte zvláštně jako. já to přirovnávám, jako když funguje zvíře v přírodě, například vlk, tak si taky ohraničí svůj prostor. Pardon, vy jste nějak studoval život vlka? Zajímají mě některé. No zajímá věci. To mě tak, já ho viděl, ale jakže je nevím. Třeba když jdou vlci smečka, kdo jde první? Ten nejchytřejší. Ne, ty alfa nejstarší. No, ta řekla alfa samec, takže jste se nám odkryla a vy jste řekl ten nejchytřejší, ne, ty starý. A ty bývají nejchytřejší. To ne vždycky. Oni jdou proto, aby v rámci jejich schopností, rychlosti a tempa jim ten zbytek jaksi neutek. No a to si vlky si probereme jindy. I když ženy a vlci mají k sobě blízko. Ale... A prosím vás, a ještě, takže k vám chodí takhle muži a ženy. Koho je tak víc? Žen. Žen? Hmm. Muži neradi otvírají tyto témata. Otvírají je v hospodě. No, to je terapeutický centrum mužů, ale na druhou stranu... A ženy asi spíš středního a starší věku, ne? Mladý. To se nedá takhle charakterizovat. Například tam chodí lidé ze show businessu, kterým je například 22 let, mají v životě pro některé v uvozovkách všechno, kariéru, byt, partnera, hodně zakázek a hodně peněz a stejně se cítí nespokojení. Takže to je právě... No co s nima děláte? Právě proto jsem se řekl, že by bylo fajn napsat tu knihu o tom egu, aby ty lidi začali trošku vnímat ten život jinak. Že to není jenom o těch hmotných věcech. Ne, to ne, no to já nemyslel, ale jak jí poradíte takovýhle osobě nebo osobnosti, když všechno má, stejně se necítí šťastná? No, snažím se jí vysvětlit, proč nemá radost obyčejných věcí. No a... Že by se měla zaměřit na to, protože tento člověk je nespokojený kvůli tomu, že tam je například u něj to velké ego, že má neustále touhu jít za něčím dál, například i manažeři. Mám kariéru, mám vilu, mám jachtu, mám manželku, nestačí mi, mám milenku. Kterou manželku dost daleko? Mám druhou. Vilu, jachtu, manželku. Mývá to spíš manželka, pak dlouho nic a možná jachta, ale no. Takže otázka zní, kde je ten strop a to je... Pardon, a jak ho máte vy strop, Michale, kde ho máte vy? Můj strop, já mám tady své bohatství, jo, to mě nikdo nemůže připravit. A bydlíte někde? Ano. Ale není to pro mě nástroj štěstí. No to ne, to chápu. Jo, to je ten druhý úhel pohledu, že lidé využívají tyto věci k tomu, aby se cítili šťastní. Jako prostředek štěstí, ale ano, na tom ne, to by nemělo být postavený. Protože ne. O majetek můžete přijít během vteřiny, o partnerku, o vzhled taky. No to z toho mám někdy obavy. Takže se abych třeba nepopraskal nebo něco. Takže se snažím v lidech otevřít jiné úhly pohledu, co by říkali na to, kdyby se na ten svět a na tadyhle ty věci začali dívat trošku jinak. A už se vám povedlo někdy s klientem nebo klientkou, která takhle všechno má, jak jste popsal, nakonec, že odcházela a radovala se z ubrousku nebo...
tam tady mám úplně jeden konkrétní příklad, tam bylo hezký to, že ona si takzvaně přitahla do života partnera, který tady to všechno nabízel, který tady tu radost přesně měl z obyčejných věcí, které ona neměla, jí to na něm jistým způsobem vadilo, protože jí přišel ukázat vlastně to, co by se mohla naučit v životě. A teď pravdu, Michale. Jak jste se seznámil s tou vaší poslední partnerkou? Přes sociální síť. Přes sociální síť. A přišla k vám taky na konzultaci? Ne. Ne? A ona se umí radovat z malých věcí? Ano, velmi. Michal Brozmák! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. Dějte se krásně a teď vám...